Dneska jak to je manuál, to je. Děláš dozor nějaký? Jo, jo. Taky děláš dozor. Jo, jo. To hajzlu. Já bych se teďka stál, ale taky můžeš taky. Hezký. Budeš první. Vypadáš dobře. Ale on ví, až se tam je, že upadne, tak to bude. Jasně, jak je to první, je to vždycky, jasně, no jasně. Smalová paměť.